Ahoj děti, podíváme se na stranu 10, je nadepsána opakování. Co pak si připomeneme? Jo, jo, už to vidím. Násobení a dělení. Ale mimo rozsah malé násobilky. Ukážeme si tady ty příklady. 15x3. Tak jak to vypočítám? 15 si rozdělím na desítky a jednotky a postupně vynásobím třemi. Čili 15 rozdělím na 10 a 5 a násobím 10x3 plus. 5x3 vynásobím, 10x3 rovná se 30, plus 5x3 rovná se 15, sečtu 30 plus 15 rovná se 45. Jak budu dělit? Tady se také 32 děleno dvěma rozděluje, ale pozor, tady na desetinásobek toho dělitele. Čili 32 můžu rozdělit na. 20, tam znám až malou násobilku dvěma, a 12. A teďka vydělím a ty podíly sečtu. 20 děleno dvěma rovná se 10 plus 12 děleno dvěma rovná se 6, 10 plus 6 rovná se 16. Ještě tady je nějaké připomenutí. 8 x 3 rovná se 24, 8 x 30, aha, 8 x 3 rovná se 24 a 0 k tomu. Tak, jdeme si to všechno vyzkoušet do prvního cvičení. Zadání jednoduché, vypočítejte. No, uvidíme. Tak, 50x7, tak to je jako to připomenutí. 5x7 rovná se 35 a 0 k tomu rovná se 350. Budeme pokračovat dál a pozor. 56 krát 7. Takže tohle si rozdělím, násobím, čili na desítky a jednotky. Takže 50 plus 6, a teď to vynásobím a potom sečtu. Tak 50 krát 7 plus 6 krát 7 rovná se 50, krát 7, rovná se, jo, to jsem tamhle počítal, 350, 3, 5, krát 7, 35 a 0 k tomu, plus 6, krát 7, 42, rovná se 392, 392. Tak tady ten rozklad si smažu, a budu pokračovat dál. 40x8. Takže to už zvládnete sami. 4x8 rovná se. A 0 k tomu. Takže 320. 32, 0 k tomu, 320. 49x8. Tak zase rozklad. 40 na desítky a jednotky. Tak, teďka si to zapíšu, ten příklad. Rozložený 40 x 8, 40 x 8 plus 9 x 8 a mám možnost ten zápis toho příkladu trochu zkrátit, když si ty dílčí výsledky napíšu tady nahoru, takže 40 x 8 je těch 300. 29 x 8 rovná se 72, 320 plus 72 rovná se 392. Jo, 392. Tak a zkusíme další příklad. 71 x 3. Takže rozdělím, já si tadyhle ten rozklad smažu a tady, aby se mě tam nepletl. No. 70 a 1 a já můžu zrovna násobit a ty výsledky tam psát. Takže to máme 70 x 3, 7 x 3, 21, 0 k tomu 210 plus 1 x 3, 3, takže to se rovná 213, no a dá se to počítat ještě úplně z hlavy. Takže 10 x 4, 40, 7 x 4, 28, 40 plus 28 rovná se 68. Tak já si to celé, celé si to ještě zkontroluji. Dobře, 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 jo, jo. Jo, bezva. Tak, a další stránka je vaše. Takže si na chviličku přerušte video, no a na papír vypočítejte tyto příklady. Za chvíli vám ukážu řešení. Tak jdeme na to. Kontrola. Řešení 87 x 5 rovná se 435, 36 x 9, 200 rovná se 324, 48 x 4 rovná se 192, 95 x 3 rovná se 285, 72 x 8 rovná se 576, 39 x 6 rovná se 234. Máte, uh, máte uh, zkontrolováno, bezvadný, výborně. Takže to bylo, bylo násobení mimo rozsah malená, ale v úvodu tady bylo ještě i odělení, tak se podíváme zrovna do cvičení dvě, Vypočítejte, ale tentokrát to je dělení. Tak jak jsme měli tam dělat to dělení. Tentokrát se to nerozdělovalo na desítky a jednotky nebo také na desítky, ale především na desetinásobek toho dělitele. Čili kam až znám násobilku 7. sedmi ji do 70 a 84 roz, můžu rozdělit na 70 a 14. Takže vydělím 70 děleno 7 plus 14 děleno 7 a ten nejdelší zápis, když to píší dál, rovná se 10 plus 2 rovná se 12. Tak tuhle malou vkusy. Smažu a jedu 70 děleno 5. Takže zase rozkládám na desetinásobek, to je 50 plus 20. Tak můžu dělit 50 děleno 5 plus 20 děleno 5. Ty výsledky dílčí si mohu zapsat nad, to je 10, to jsou 4, takže 10 plus 4 rovná se 14. Tak, pokračujeme dál. 38 děleno dvěma. Tak, jak to rozdělíme, kdo mi napoví? Desetinásobek je 20 plus 18. Tak a mohu tam psát zrovna výsledky. 20 děleno dvěma rovná se 10, 18 děleno dvěma, to je plus 9, takže to je 19. 19, pozor. Nevím, co jsem teďka přemýšlel. Tak, takhle. No a zkusíme to i s pamětí. Nebo ještě ne, ještě ne, ještě si to rozdělíme. takže 54 děleno třemi, to je rozdělím na 30 a 24, 30 děleno třemi rovná se 10 plus 24 děleno třemi rovná se 8, takže to bude rovná se 18. No a teď to zkusíme úplně v hlavě. 78 děleno 6.

zkontrolujeme 12, 14, 19, 18, 13, 16, bezvadný. Tady je stránka, kterou máte vy, takže jak byste to rozdělili tady? No, to je trošku těžší, na 90 a 81. Tak, nebudu vás rušit, na chvíli si přerušte video, za chvíli vám ukážu řešení. a jdeme na to. Tak, řešení Bezva. Takže první příklad, 171 děleno 9, 19. Jak jste počítali tady? 119 děleno 7, takže to bylo 70 a 49, rovná se 17 výsledek, tady 60 a 48, 108 děleno 6 rovná se 18, tady 105 jste rozdělili na 70 a 35 a výsledek byl potom 15. Tak tady. 90 a 63, takže 153 děleno 9 je rovná se 17 a 128 děleno 8 je rovná se 16. Tak já si myslím, že těch příkladů bylo docela dost. No a pokud potřebujete, cítíte ještě si něco procvičit, tak není problém, abyste si někde našli nějaké starší video, kde se násobením a dělením mimo rozsah malé násobilky ještě zabýváme.